Rychlý číslo 931 Hradečan, linky R10 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16:53, který dále pokračuje ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16:55 přijede k nástupišti číslo 1 na kolej 3. Upozorňujeme cestující, že je zakázáno vstupovat do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 931 Hradečan, linky R10 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Trutnov hlavní nádraží, přijíždí k nástupišti číslo 1 na kolej 3. Upozorňujeme cestující, že je zakázáno vstupovat do kolejiště před zastavením vlaku. Stanice Nymburk, hlavní nádraží. Rychlík číslo 931 Hradečan, linky R10 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16:53, který dále pokračuje ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16:55 přijel k nástupišti číslo 1 na kolej 3. Přestupujte na nástupiště číslo 2, východní část, do osobního vlaku číslo 5833 linky S2 společnosti České dráhy směr Kutná Hora hlavní nádraží. Přestupujte na nástupiště číslo 3, východní část, do osobního vlaku číslo 15823 linky S21 společnosti České dráhy směr Jičín. Na nástupišti číslo 1 třetí kolejí nastupujte do rychlíku číslo 931 Hradečan, linky R10 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16:55. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1 třetí kolejí nastupujte do rychlíku číslo 931 Hradečan, linky R10 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16:55. Na nástupišti číslo 2, východní část, nastupujte do osobního vlaku číslo 5833 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Kutná Hora hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17:01. Žádáme cestující, aby nastupovali pouze do přední části soupravy. Upozorňujeme cestující, že z konce vlaku budou odstaveny posilové vozy. Vážení cestující, rychlík číslo 931 Hradečan, linky R10 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží, odjede z nástupiště číslo 1 koleje 3. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 5834 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Kolín. Pravidelný příjezd 16:56, který dále pokračuje ve směru Lysá nad Labem a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 17:06 přijede k nástupišti číslo 2.
Vážení cestující, na nástupišti číslo 3, východní část, nastupujte do osobního vlaku číslo 15823 linky S21 společnosti České dráhy ve směru Jičín. Pravidelný odjezd 17 hodin 9 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Kapiduna a Jičín budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5834 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Kolín, který dále pokračuje ve směru Praha-Masarykovo nádraží, přijíždí k nástupišti číslo 2. Stanice Nymburk, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 5834 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Kolín. Pravidelný příjezd 16 hodin 56 minut, který dále pokračuje ve směru Lysá nad Labem a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 6 minut přijel k nástupišti číslo 2. Přestupujte na nástupiště číslo 3, východní část, do osobního vlaku číslo 15823 linky S21 společnosti České dráhy směr Jičín. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6051 linky S31 společnosti České dráhy ze směru Mladá Boleslav město, pravidelný příjezd 16 hodin 51 minutu, přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 nastupujte do osobního vlaku číslo 5834 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Lysá nad Labem a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 6 minut. Na nástupišti číslo 3, východní část, nastupujte do osobního vlaku číslo 15823 linky S21 společnosti České dráhy ve směru Jičín. Pravidelný odjezd 17 hodin 9 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Kopidlno a Jičín budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Stanice Nymburk, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6051 linky S31 společnosti České dráhy ze směru Mladá Boleslav město. Pravidelný příjezd 16 hodin 51 minutu přijel k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Přestupujte na nástupiště číslo 2, východní část, do osobního vlaku číslo 5833 linky S2 společnosti České dráhy směr Kutná Hora, hlavní nádraží. Přestupujte na nástupiště číslo 2 do osobního vlaku číslo 5834 linky S2 společnosti České dráhy směr Praha Masarykovo nádraží. Přestupujte na nástupiště číslo 3, východní část, do osobního vlaku číslo 15823 linky S21 společnosti České dráhy směr Jičín. Číslo 924 Hradečan, linky R10, společnosti České dráhy ze směru Trutnov hlavní nádraží, pravidelný příjezd 17 hodin 0 minut, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 2 minuty, přijede k nástupišti číslo 1 na koleji 4. Upozorňujeme cestující, že vlak jede odklonem směr Praha Vysočany. Upozorňujeme cestující, že je zakázáno vstupovat do kolejiště před zastavením vlaku. V
Vážení cestující, na nástupišti číslo 2, východní část, nastupujte do osobního vlaku číslo 5833 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Kutná Hora hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 1 minutu. Žádáme cestující, aby nastupovali pouze do přední části soupravy. Upozorňujeme cestující, že z konce vlaku budou odstaveny posilové vozy. Osobní vlak číslo 5833 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Kutná Hora hlavní nádraží odjede z nástupiště číslo 2 východní část. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Žádáme cestující, aby nastupovali pouze do přední části soupravy. Upozorňujeme cestující, že stanice Nymburk, hlavní nádraží. Číslo 924 Hradečan, linky R10 společnosti České dráhy ze směru Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17 hodin 0 minut, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 2 minuty přijel k nástupišti číslo 1 na koleji 4. Upozorňujeme cestující, že vlak jede odkladem směr Praha Vysočany. Přestupujte na nástupiště číslo 2 do osobního vlaku číslo 5834 linky S2 společnosti České dráhy směr Praha Masarykovo nádraží. Přestupujte na nástupiště číslo 3 do osobního vlaku číslo 6054 linky S31 společnosti České dráhy směr Mladá Boleslav město. Přestupujte na nástupiště číslo 3, východní část, do osobního vlaku číslo 15823, linky S21, společnosti České dráhy, směr Jičín. Vážení cestující, na nástupišti číslo 3 nastupujte do osobního vlaku číslo 6054 linky S31 společnosti České dráhy ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Mladá Boleslav město. Pravidelný odjezd 17 hodin 4 minuty. Osobní vlak číslo 6054 linky S31 společnosti České dráhy ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Mladá Boleslav město odjede z nástupiště číslo 3. Vlak projíždí zastávku Straky. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 15874 linky S12 společnosti České dráhy ve směru Nymburk město a Požičany odjede z nástupiště číslo 1 koleje 2. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9463 S2 společnosti České dráhy ze směru Brisa a Madlaben. Pravidelný příjezd 17:25, který dále pokračuje ve směru Poděbrady. Pravidelný odjezd 17:26 přijede k nástupišti číslo 1 na kolej 2. Upozorňujeme cestující, že je zakázáno vstupovat do kolejiště před zastavením vlaku. Stanice Nymburk, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 9463 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Brisa nad Labem. Pravidelný příjezd 17 hodin 25 minut, který dále pokračuje ve směru Poděbrady. Pravidelný odjezd 17 hodin 26 minut přijel k nástupišti číslo 1 na kolej 2. Osobní vlak číslo 9463 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Poděbrady odjede z nástupiště číslo 1 koleje 2. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Thank you.
Vážení cestující, rychlík číslo 784 Střechov, linky R23 společnosti České dráhy ze směru Kolín, pravidelný příjezd 17 hodin 35 dní, který dále pokračuje ve směru upozorníme cestující, že rychlík číslo 11.09 linky R22 společnosti České dráhy směr Kolín z provozních důvodů nejede. Náhradní přeprava není zavedena. Stanice Limburg, hlavní nádraží. Rychlík číslo 784 Střechov, linky F23 společnosti České dráhy ze směru Kolín. Pravidelný příjezd 17 hodin 35 dní, přijel nástupiště číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Vysána. Upozorníme cestující, že rychlík číslo 11.09 linky R22 společnosti České dráhy směr Kolín z provozních důvodů nejede. Náhradní přeprava není zavedena. Upozorníme cestující, že rychlík číslo 11.09 linky R22 společnosti České dráhy směr Kolín z provozních důvodů nejede. Náhradní přeprava není zavedena. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5835 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný příjezd 17 hodin 49 minut, který dále pokračuje ve směru Kolín, pravidelný odjezd 18 hodin 1 minutu, přijede k nástupišti číslo 1 na kolej druhou. Žádáme cestující, aby nastupovali pouze do přední části soupravy. Upozorňujeme cestující, že z konce vlaku budou odstaveny posilové vozy. Upozorňujeme cestující, že je zakázáno vstupovat do kolejiště před zastavením vlaku. Upozorňujeme cestující, že rychlík číslo 11.09 linky R22 společnosti České dráhy směr Kolín z provozních důvodů nejede. Náhradní přeprava není zavedena. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5835 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží, který dále pokračuje ve směru Kolín, přijíždí k nástupišti číslo 1 na kolej druhou. Upozorňujeme cestující, že je zakázáno vstupovat do kolejiště před zastavením vlaku.